Den, zdravím vás, dobrý den dámy a pánové. Moje jméno je Standa Hruška a přišel jsem tady dneska jako nebýt chytrej. Musím poděkovat za super diskuzi, co tady měli kluci přede mnou. A já jako nemám o kryptu, že bych vám nějak tady říkal moudrosti, ale dělám podcast, který se jmenuje Standa Show a tenhle ten podcast je zajímavý mimo jiné tím, že do něho zvu třeba politiky a ptám se jich, i jsem tam na Bitcoin. Takže jsem se rozhodl, že vám pustím takový jako sestřih, takový top off toho, co řekli politici o Bitcoinu na Standa Show. No a pochopitelně musíme začít politikem, který se u mě objevil před volbama, protože nikdy jindy by asi nepřišel, a to je Andrej Babiš. Vlastní Andrej Babiš nějaké kryptoměny? Ne, vůbec. Ne, to je... Vy nechcete, nerad investujete? Nechcete si zainvestovat? To je a proč? Jako na co to je, ty kryptoměny? To je jenom vlastně takové, to je taková loterie, ne? Tam akorát můžete prodělat peníze nebo i vydělat, ale já nevím, jestli to má nějaký smysl. No, má, no. Je to třeba proti inflaci. Proti inflaci, tak to s ním nepobavil. A jak jako? No, je to vlastně taková páka, kdy můžete koupit. Tady každý mluví o té inflaci. Víte, kolik je inflace na potraviny? 1,8%. A více, která potravina má největší inflaci? Zelenina, 7,5%. Takže musíte se podívat položku po položce. A samozřejmě teďka zase opozice říká, že můžeme za inflaci, je celosvětová inflace, takže Bitcoin a inflace, tak to jsem fakt ještě neslyšel. No. Že Bitcoin a inflace, to ještě pan Andrej Babiš neslyšel. Jinak zajímavost v té odpovědi, tak to bylo takový jako Babiš tři v jednom, jo? Zeptáte se ho na inflaci a on vám odpoví, pane redaktore, zelenina a opozice. A vlastně chyběl tam jenom Kalousek. Což je taková zajímavost. Já vám vždycky k tomu záznamu zkusím říct něco jako z backstage, co se dělo třeba mimo kamery. A já jsem měl to štěstí, že jsem s panem Babišem mohl strávit plus minus 7 minut jako mezi čtyřma očima těsně před tím podcastem. Jsou hosté, kteří jsou trošku jiní, než se zapne kamera, a pak je Andrej Babiš. On byl úplně stejný, jako když vysílá, takže byste možná si tipli, ano, těch 7 minut skutečně nadával na Kalouska. Nevím, jak jsme se k tomu dostali, ale kontinuálně. V tomhle tom je naprosto vlastně stejný, což nevím, jestli je dobrá nebo špatná zpráva. A mně jenom tady v tomhle tom, nevím, jestli je dobře rozumět tomu videu, ale Andrej Babiš se vlastně Bitcoinu vysmál. Bylo to tam vidět ten jeho upřímný, nevím jaký smích. A mě na tom trošku překvapuje, jakože tohle to jsou ti nejlepší z nás, že jo? To jako jsou ti politici, které my jsme si zvolili, aby věděli o věcech víc jak my, minimálně o některých. A mně vlastně přijde trošku zarážející, že člověk, který byl ministrem financí, člověk, který byl premiérem a člověk, který kandiduje, ten karavan, nevím, ale člověk, který možná by mohl chtít být prezidentem, tak není schopen, no? Jako v roce 2022 říct kloudnou větu o kryptoměnách, jo? A já bych po něm asi nechtěl, aby vysvětloval, jak funguje blockchain, ale možná by mohl aspoň trošičku něco, no. Takže to byl Andrej Babiš. Když jsme u těch nejlepších z nejlepších, tak jeden další host, kterého jsem měl, je paní Maláčová. A takže tady vám pustím zase kousek toho, o čem jsme si povídali. Proto musí přijít důchodová reforma, která je tu, kterou jsem navrhla. Já teda, pardon, já to řeším tím, že mám třeba koupený, investuju do Bitcoinu. Hmm? Tak když máte jistotu, že za 40 let vám to vynese, tak good luck. Ale to je právě ten to, že já jako víc věřím Bitcoinu, než věřím tomu státu, víte? Víte co, nebudu vám to rozmlouvat, nebudu to, já zase investuju hodně do bydlení, protože si myslím, že to je v tuhle chvíli to nejrozumnější. Takhle nás to aspoň učili v Londýně. Ale nedržíte prázdný byty, že ne? To ne, ale a to je vlastně i jedno. Takže tady jste se dozvěděli, že paní Maláčová tady investuje do bytů a že jí to naučili v Londýně, ale
s paní Maláčové se jako sem tam dělá sranda, že jo, říká se paní Venezuela a tak dále. Ale na druhou stranu, já jsem vlastně ocenil, že aspoň něco o investicích věděla. Že jako aspoň byla schopná mi říct, jo, jasně, investuju tady do něčeho, kupuju byty, což teda zrovna u političky ze sociální demokracie mě trošku překvapilo. Ale proč ne? Zajímalo by mě, jestli... Takhle, kdo z vás důvěřuje tomu, že až vám bude prostě 65+, tak dostanete nějaký státní důchod, který bude dávat smysl? Kdo z vás jako tomu věří? Kdo je ten optimista? Teda, ty, teda, nechceš přijít jako host na Standa Show, jakože bychom si o tom pokecali? A, no, takže a, asi se nemusím, dobře, já se zeptám, kdo z vás má zainvestováno do Bitcoinu a bere to částečně jako nějakou formu penzijního spoření? Takže takhle. Ale my jsme se vlastně o těch důchodech rozpovídali a ještě to video má pokračování. Víte co, my máme průběžný důchodový systém a ten je v podstatě nastavený tak, je to vlastně to nejspolehlivější na celém světě, je to ověřený prostě po dlouhou dobu. Jako nikdo vám nezajistí, že budete mít na důchod za 40 let lépe než stát a ty budoucí generace, tak potřebujete ten průběžný důchodový systém podepřít takzvanými dalšími příjmy. To je ta jednoduchá úvaha. Budete mít víc lidí, kteří budou logicky potřebovat víc peněz na delší dobu a proto potřebujete další zdroj. Znamená vybrat od lidí víc peněz někde? Ne od lidí právě, píš zdanit to, kde ty peníze jsou a zdanit ty, kteří žádné nebo malé daně, nebo platí malé daně. To podle jsou mě, taky lidé, že jo? Podle mě je to kapitál, zejména kapitál a potom majetek u superbohatých, ano. Takže prosím vás, potřebujeme vybrat víc peněz na důchody, ale nechceme je sebrat lidem, chceme je sebrat jenom tím superbohatým, jo? Tak to mě zaujalo, že superbohatí lidé nejsou evidentně lidé. Ale jinak paní Maláčová, a teďka to, co vám říkám, není můj politický názor, jakoby odděluju to, co si myslím o těch lidech osobně a to, jakou dělají politiku. Paní Maláčová byla pro mě příjemný překvapení, protože se s ní dobře diskutovalo a i po vysílání, tak tam se mnou asi 15 minut zůstala a jeli jsme jako seriózní, docela drsnou debatu na téma socialismus versus kapitalismus. Mrzí mě, že se to nemohlo jako vysílat, ale bylo vidět, že je jako proto fakt zapálená a tyhle ty ideové diskuze mě bavějí. A výsledkem teda tohoto bylo, že paní Maláčová pak byla i u Urzy ve Svobodném přístavu, což bych vám doporučil na to kouknout. Když jsme u té sociální demokracie, tak další politik, kterého jsem se zeptal na kryptoměny, je pan Hamáček a ten mi odpověděl následující. Mám tady jednu otázku připravenou od mého, dal by se možná říct i kamaráda, od Kicoma, znáte Kicoma, youtubera, slyšel jste o něm někdy? Přiznám, že neznám. Má nick Bitcoinový kanál a ten píše, v majetkovém přiznání jste uvedl, že jste investoval do kryptoměn. Trochu. Proč? Kdo vás k tomu přivedl? Tak přivedl jsem se k tomu sám, protože já se snažím sledovat ty poslední trendy a samozřejmě to, jakoby tomu fenoménu kryptoměn se nedá vyhnout, to je všude. Ale takže jsem měl možnost, tak jsem relativně skromný obnos nakoupil, pak jsem to prodal, pak jsem to zase nakoupil. takže ale jako nebojíme se o částkách v milionech, ani ne ve 100 tisících. Já jsem nejvíc měl investováno asi 200 tisíc. A proč jste to prodával? Teď tam je to pravidlo, že se drží, ne, Bitcoin? No jak kdy, tak já jsem paradoxně zrovna u Bitcoinu jsem je včas koupil a včas prodal, než to teďka naposledy spadlo. Takže vlastně ze všech politiků, který jsem měl, tak pan Hamáček je jediný, který má koupený Bitcoin, kterého jsem se zeptal, jako kdo by to býval typoval, že jo? A nejenom, že má koupený Bitcoin, ale má 200 tisíc, tak koupil si to na Revolutu, což pochopitelně my všichni víme, že by se nemělo dělat, že jo? Na Trezor jsem se ho nezeptal, ale prostě předseda sociální demokracie investoval 200 tisíc do Bitcoinu. A taková jako další věc, backstage story. Pan Hamáček
Nevím, do jaké míry on je jako férovej chlap sám o sobě, ale je férovej v komunikaci a toho si na něm vážím, protože dokonce, když ke mně šel do podcastu, tak nám přišel seznam témat, jedno konkrétní téma, které se měl zakázáno řešit s ním a jako domluvili jsme se, že to teda řešit nebudeme, nebo nedomluvili, ale tak jako přišlo to, že to prostě nebudeme řešit. Nicméně na druhou stranu Standa Show je formát, který je live a já spoléhám na to, že diváci se doptají, takže já jsem mu slíbil, že já se na to nezeptám, ale nemohl jsem mu slíbit, že se na to nezeptají diváci. Takže nakonec jsme to téma probrali a on, přestože o tom nechtěl mluvit, tak skutečně 15 minut mi jako o tom vyprávěl a vysvětloval to. A to je stejný jako s tou částkou, on moc dobře ví od svých poradců politických a mediálních, že nemůže jako říkat přesné částky a ještě jako 200 tisíc takhle z podcastech, ale stejně to jako férově řekl, férově to přiznal a toho to mě jako na panu Hamáčkovi vlastně příjemně překvapilo. Aby jsme tady neměli jenom politiky z opozice, tak pozval jsem se i paní Pekarovou a s tou jsme se bavili o Bitcoinu a tam mi přijde, že jsem udělal docela dobrý skutek. Co vy a Bitcoin? Já ne, no já v tom nejedu. Vůbec, já to neumím. Ani vás, a máte, jako sledujete vlastně, co se kolem manžel, kryptoměny děje? Manžel je ajťák, tak tenhle ten všechno. Jako... A manžel má nějaký kryptoměny? No. A... Takže máte v rodině něco, jako? Jo, dá se tak říct. V společném jmění manželů se nachází nějaká. Já to ani nesleduji. A už se s váma podělil, on určitě bude vidět, o čem je řeč, už se s váma podělil o jeho soukromý klíč? Ne, to ne. To by mělo, jestli jste manžela. Jo, ale já bych to... Jako, na tohle jsem marná. To vám řeknu rovnou. Takže paní Pekarová má doma ajťáka, a tak doufám, že po dnešku už mají společně sdílený soukromý klíč, což teda asi je rada pro všechny, kdo to takhle mají. Jinak teda, to jsem si všiml, že on ten Bitcoin furt je, když se na to ptáte, takhle... No, to je taková ta moderní věc, jako právě ajťáků, to jde jako mimo mě. No třeba podle posledního průzkumu STEM, tak v České republice 10% lidí investovalo do Bitcoinu, jo. 10% lidí, takže každý desátý, tady to bude asi trošku jiný číslo, ale statisticky není to věc, jenom ajťáků, jeden z deseti mi přijde docela hodně. Možná je správná otázka, Stando, co by si představoval, že ti politici by ti měli odpovědět, jako když se jich ptáš na Bitcoin? V zásadě něco o tom ví, něco sem tam řeknou, jaká je ta správná odpověď. A jak jsem řekl, nepotřebuju, aby mi tady říkali o tom, jak funguje blockchain, ale měl jsem jednoho hosta, který mi odpověděl tak, že mi to vlastně bylo sympatické. Shodou okolností je to pan Janeček, který sice není politik, ale já jsem ho stejně tady zařadil a on taky bude kandidovat, pokud se nepletu, nebo snad chce kandidovat. A znova opakuju, já si pana Janečka volit nebudu, ale tahle jeho odpověď na to, co si myslí o bitcoinech, tak vlastně se mi docela líbilo. Jaký je názor hosta na kryptoměny? Můj názor je, že to je dlouhodobého hlediska dobrá věc. Já jsem, co je vůbec úplně skvělá věc, je, že tady máme princip na bázi záznamu, objektivního decentralizovaného záznamu na bázi blockchainu. To je úžasný, protože my díky těm technologiím jsme schopni mít ty objektivní záznamy, které nikdo nezmanipuluje. To nikdy nebylo v historii. Vždycky ten, kdo byl u moci, tak mohl hlát a manipulovat. A my dneska jsme schopni držet si záznamy pevně, aniž by to někdo zmanipuloval. To je úžasná věc. A samozřejmě ta první aplikace jsou jako vždy až na prvním místě finance. Jsou to kryptoměny, které je určitě fajn, ale to využití toho, že máme technologie vypočetní kapacity, je mnohem širší. A to je to moc důležité. A je to dobrá věc pro budoucnost. A je to něco, co pro mě je kotvou právě svobody a pravdivosti, skutečnosti, pravdy. Je asi pravdou, že pan Janeček je matematik, a takže se v tom trošičku orientuje, ale vlastně pořád je mu 48 let a neřekl nic světoborného, ale vyjádřil, jakože ví, o co jde docela, že se v tom orientuje a mně by se líbilo, kdyby takhle plus minus dokázal jako odpovědět politik, který se snaží tady třeba jako stát premiérem nebo kandidovat v dnešní době, takovou nějakou odpověď bych čekal. Pro vaši informaci, nikdo ze všech politiků, kterých jsem se zeptal,
nechci kecat, možná pan ze Svobodných, ale naprostá většina politiků jako neřekla třeba slovo blockchain, jo, to, a ani jsem se na to neptal, protože to, Bůh ví, jak by to dopadlo. Mám tady, a tím se dostáváme k političce, která mně přijde extrémně zajímavá. Mám ji rozdělenou na několik videí a je to paní Alena Schillerová, která byla také na Standa Show a no, je to, uvidíte, je to docela zajímavý, ale ještě předtím, viděl někdo z vás, nebo kdo z vás, kdo všichni jste viděli video 2 roky staré, když byla u Xavera? Jo, dobrý, tak pro ten zbytek to uvidíte teďka poprvé to video, dobrý. Chtěl bych sem být na vašem místě a vidět ho poprvé, myslím, že si to užijete. Takže mám tady teďka ukázku ne ze Standa Show, ale z show Xaver Live, která běžela v roce 2019, a takže dávám tady Xaverovi jaksi shoutout, a když tak mrkněte na jeho show, a tady je ukázka z jeho show. Dobrý večer, jaký máte názor na kryptoměny, zejména Bitcoin, a chystáte něco ohledně kryptoměn? Tady už se totiž někdo ptal, jak je váš názor na regulaci kryptoměn. Tak my jsme, nemám žádné bitcoiny. Nemáte? Ne, nemám, ani mi nechci. Ale... Já mám 0,0001. No, přeji, já ne. Může paní ministrině se mě zeptat finančák na bitcoiny moje? Tak finančák se vás může, pokud bude bezdůvodně se vás zeptat, nemůže na nic. Musí vést daňové řízení, musí tam probíhat nějaké prověřování a pak se vás samozřejmě může zeptat, pokud by to souviselo s vaším podnikáním, jinak ne, jinak mu potom nic není. No, a když to trošku souvisí s podnikáním? Tak pak ano, pak samozřejmě může. Pak určitě ano. A jak se na ně podívají, když já jim řeknu, mám 2 bitcoiny, tak jak oni to zjistí? Takhle, zdravý selský rozum teď použiju. Mm-hmm. Samozřejmě teď tady modelujeme nějakou situaci, která pravděpodobně nikdy nenastane, ale myslím si, že vaše 2 bitcoiny by určitě nikoho nezajímaly. To je můj názor, nic vezla. Počkejte, víte, kolik je bitcoin? Já nevím. No, pozor, 2 bitcoiny to nejsou 2 koruny. Já vím, ale nebude to žádný velký obnos. Teďka by mě zajímalo, komu tleskáte teda, to, ale vlastně, jo, tleskáte, protože máte radost, že jo, protože vlastně jste se dozvěděli od bývalé ministryně financí, že vaše 2 bitcoiny se vás finanční úřad nezajímají, jo. To je, myslím si, dost podstatná informace, se kterou bychom mohli dál pracovat. Pro kontext, když tohle v tom roce 2019 vysílali, tak jeden bitcoin měl hodnotu 250 tisíc, takže ty drobné, které vlastně nikoho nezajímají, tak byl 500 000. A tady jste mohli vidět, tedy jak na to paní Schillerová byla připravená. Když byla před rokem na Standa Show, tak jsem se jí musel zeptat na bitcoin znova a tentokrát byla připravenější. Zajímal by mě názor na bitcoin a zda paní ministryně ví jeho cenu. Tak bitcoin, tady jsem zřejmě asi na té správné adrese. Já nejsem moc velká fan, na $50,000, je to tak? Nespletla jsem se? 55, no. Jo, tak nějak. A vy, když jste byla u Xavera před nějakým rokem... Tak jsem to nevěděla, Tak jste to nevěděla, byla jste překvapená. Jo, tak je pravda, že jsem od té doby musela na sebe zapracovat, ale já to moc neuznávám jako měnu. No. Nemáte bitcoiny? Ne, nemám, a já jsem taková konzervativní v tomhle, nemám. Ale vím, že to teď frčí, no. No, vy jste u Xavera taky řekla, že vydělané peníze si necháváte na účtě, že nekupujete zlato, stříbro, akcie. Ne, nic. Vy nejste investorský typ? Ne, vůbec. Já fakt... A tam vám to sežere inflace na tom účtě? Tak víte co, já zase tam nemám nějaký velký balík, ale tam chodí výplata, to je všechno, ale tak nechám si je na účtě. Nejsem v tomhle konzervativní a možná i líná, těžko říct. Aha. No a tady jsme se teda dozvěděli další podle mě důležitou a zajímavou zprávu, a to je to, že prostě ministr České republiky neinvestuje své osobní finance, protože je na to línej a konzervativní. Jo. A
To mně přijde fascinující, když se tady snažíme o nějakou finanční gramotnost a přemýšlíme, jak jako dostat do škol, aby děcka uměli investovat, a pan Vávra tady chodí po všech podcastech, které existují pomalu, aby vzdělával o finanční gramotnosti. A pak paní ministrině řekne v podcastu, víte co, já jsem na to moc líná, já tam mám jenom drobný, mě tam chodí jenom výplata ministrině, to nejsou žádný velký peníze, takže já prostě neinvestuju. A tohle to mě teda přišlo mnohem zajímavější, než to, že věděla, jaká je částka Bitcoinu aktuálně, na to tedy byla připravená. Na druhou stranu, abych teda nebyl úplně zlej, paní Schillerová, a teď budete možná překvapení, paní Schillerová je fajn ženská, jo? Což se mi říká těžko, nebo, no, proč jsem to říkalo těžko, ne, je to prostě fajn ženská, politicky, ekonomicky s ní nesouhlasím, ale ze všech těch lidí, který jsem vám tady dneska pouštěl, tak kdybych s někým měl jít na pivo, tak to bude paní Schillerová, protože prostě se s ní dobře povídá. Nevím, jestli jste ten podcast viděli, ale začalo to tím, že jsem jí dal, čokoládu k narozeninám, to je slušný, a končilo to tím, že mě zvala na prohlídku bytu do své salvadorské, do ulice Salvadorské na prohlídku bytu. For the record, nabídku jsem nevyužil, ale je to fajn ženská, fajn paní, a líbilo se mi, že si ze sebe umí udělat srandu, takže sice mimo téma, ale mám tady takový jako pěkný klip, který mi přišel roztomilej docela. Perfektní vtip na tom TMBK, jestli to znáte, ano. Tak tam byl vtip, že letím v letadle a letuška mi říká coffee or tea a já říkám or. To bylo super, to jsem se pak teda smála srdečně. Takže vidíte, že paní Schillerová si umí udělat srandu ze sebe. Tyhle ty věci, které vám tady pouštím, tak některý, nebo většina z nich jsou třeba rok starý, jo? Ale já si myslím, že jejich skutečná hodnota se projeví až třeba jako za 10-20 let. A když teda jsme tady na kryptoměnové konferenci, která se věnuje i NFTčkům, tak jsem došel k závěru, že toto je určitá forma umění, jo? A rozhodl jsem se, že vám jako tady představím, pozor. Ano. Rozhodl jsem se, že tři z těch klipů, který jste viděli, což je paní Maláčová, pan Babiš a paní Schillerová, tak si zaslouží zvěčnit do blockchainu, takže si odteď můžete koupit tyhle ty klipy jako tedy formu umění tady na mojí stránce. A myslím si, že za 20 let tak to video jako když najdete, že tohle je aspoň možná nějaký způsob, jak to zachovat pro budoucí generace. A aby jsme viděli, jací politici v tom roce 2021 nám tady vládli a co si mysleli o těch drobných, který vám v tu chvíli možná budou platit důchod. Dámy a pánové, za těch 20 let, tak asi někteří lidé budou spokojení a ti lidé, kteří promeškají tady příležitost investiční, tak budou brečet, tak já vám přeju, aby vy jste byli ti, co se budou pochopitelně smát, a děkuju vám za pozornost.